Tak, ahoj lidi, je byla snad přítel se dnešní videa, dneska tady máme další video na úpravy výrazu a v dnešním videu si probereme vytýkání, dáme si nějaký příkladky, jak jsem slíbil v minulém videu. V dnešním videu si nejdřív se trošku rozehřem a pak si dáme i nějaký příklady, kde už to bude chtít trošku nápadu, kde to nepůjde vytknout tak nějak všechno najednou a budeme to muset vytknout na dvakrát. Takže, protože u úpravy výrazu občas nemusí být úplně triviální vymyslet, jak ho upravit. Někdy to prostě na toho člověka tam úplně nekouká. Takže něco rychlého na úvod. 5a na čtvrtou, b na třetí, minus 15a na třetí, b na druhou, plus 25a na druhou, b na pátou. Takže, co s tím lenským? To je trivka. Proč je to tak jednoduchý? Protože tam z každého členu půjde něco vytknout, takže vytneme, co nejvíc to půjde. První řešíme vždycky čísla. 5 minus 15 a 25, dělitel bude určitě 5. No a teďka kouknu se na odpovídající ty proměny, kouknu se na jejich mocniny a hledám tu nejmenší, kterou můžu vytknout. A na čtvrtou, A na třetí, A na druhou, takže můžu vytknout A na druhou. A teďka se kouknu na Bčko, B na třetí, B na druhou, B na pátou, nejmenší je na druhou. Závorka. Takže 5 děleno 5 je 1, nepíšu. A na čtvrtou děleno A na druhou je A na druhou. B na třetí děleno B na druhou je B. Jak tohle to počítám? No, pomocí pravidla o dělení mocnin o stejném základu, vysvětlil jsem to ve druhém videu. Třeba b na 18 děleno b na 12 se spočte tak, že se při dělení mocnin se ty exponenty odečtou. Samozřejmě nelze dělit nulou. Tak, a na druhou b, zkontrolujeme si to 5 a na čtvrtou, když to zase zpětně vynásím b na třetí, sedí minus, nezapomenout, na minus se rádo zapomíná. 15 děleno 5 jsou 3, a na třetí děleno a na druhou je a. B na druhou děleno B na druhou je 1 krát 1, nemusím psát. Zpětně si zkontroluji, 5 krát 3 je 15, s mínusem sedí. A na druhou krát A je A na třetí sedí a B na druhou krát 1 je B na druhou. Tak, 25 děleno 5 je 5, jdem na poslední člen. A na druhou děleno A na druhou je 1, nepíšu. A B na pátou děleno B na druhou je B na třetí. Protože B na 5 minus 2, takže B na třetí. 5 krát 5 je 25, A na druhou zůstává, B na druhou krát B na třetí je B na pátou. Hotovo. Tak. Druhý příklad, který ještě si dáme na rozcvičku, než se bude něco zajímavý člověk, je vytýkání závorky. Třeba tohle. Ve výrazu lze vytýkat i celý závorky, celý mnohočleny. Není s tím vůbec žádný problém. Chová se to v podstatě úplně stejně, jako kdyby to bylo jedno číslo nějaký nebo nějaký jeden součet. Tady mám 3x minus 5, tady mám 3x minus 5, takže ho vytknu před závorku. Jo. A co mi zůstane tady? 4x plus 2. A co mi zůstane tady? 8x plus 4. A to se rovná, 3x minus 5 zůstává, 4x plus 8x je 12x, 2 a 4 jsou 6. Tady by se ještě dala vytknout 6, ale to už je jedno. Takže vytýkat lze úplně v pohodě i celý závorky. Já jsem vytknul tohle a tohle. 3x minus 5 jsem vytknul a pak jsem tam akorát do té závorky, nový, která mi vznikla, tak jsem napsal vždycky to, co tam zbylo. Tady zbylo 4x plus 2, tady zbylo 8x plus 4. Hotovo. Vytýkal za tady celý mnohočleny a toho právě využijeme, protože já tohle co smažu, myslím, že procvičený to máme a koukneme se na ty zajímavější příklady, který umí potrápit a kde už je třeba prosím nějakýho trošky toho dobrýho nápadu aspoň. Tak, jdeme na to. Třeba x na čtvrtou plus x na třetí plus x plus 1.
Tak, máme tohle z toho rozložit. K čemu je to mimochodem dobrý? Kdybychom řešili tuhle z tu rovnici, protože rovnice ty taky budu řešit, tak v podstatě nemáme žádnou extra možnost, jak to udělat se středoškolskýma znalostma, než typovat. Zkusím třeba jedničku, 1 + 1 + 1 + 1, 4, není 0, nevyšlo to. Zkusím minus jedničku. 1 - 1 - 1 - 1, to už sedí a už bych s tím pak mohl dělat. Ale rozklad, když to rozložím, tak to jsem schopný vyřešit, aniž bych musel typovat, protože obecně na střední škole rovnici třetího řádu a vyššího řešit obecně neumíme a rovnice vyššího řádu než 4, dokonce, kde je x na pátou a není to nějaký hezký, že tam třeba něco chybí nebo něco takového, tak rovnice vyššího řádu než pátýho dokonce ani neumíme obecně řešit. Nikdo to ještě nevymyslel. Co já vím teda, doufám, že nekecám. Ale když to dokážeme nějak upravit, tak tu rovnici bychom byli schopni vyřešit. Ale my zatím neděláme rovnice, ale děláme jenom úpravy výrazu, takže naším úkolem je tady s vytýkáním rozložit na součin. Protože vytýkání nám vytváří součin z výrazu. Rozkládat na součin budeme hodně, až budeme třeba zlomený výrazy, cokoliv, tak to budeme využívat všechno tohle, co se naučíme. Takže, jak na tenhle příklad? Číslo tam žádný vytknout nejde, to vidím, a dokonce ani proměna. Proč? Protože tady všude je x, ale tady není. Takže obecně, když máme nějaký takovejhle příklad, tak se to dělá tak, že se to rozdělí na skupiny po dvou a tam zkusím vytknout. Zkusím vytknout tady a tady. Rozdělím se prostě na dvě skupiny. Budu se na to koukat jako na dva vlastně samostatný výrazy. Takhle. V prvním výrazu vytknu, co se dá, takže x na třetí. Zbyde mi tam x na čtvrtou děleno x na třetí je x. X na třetí děleno x na třetí je 1. A tady to opíšu. Tak a už vidím, že když jsem tohle z toho udělal, tak tam mám sice, furt mám jakoby dva členy, ale oba obsahují x plus 1, takže x plus 1 můžu vytknout před závorku. Tady z prvního členu mi tam zůstane to x na třetí. O, fuj, ta ošklivá trojka. Přepíšu. A tady mi zůstalo co? No pozor, sice tam jakoby před tou závorkou nic není, ale je tam jednička. Doufám, že by vás nenapadlo nenapsat tam nic. Proč by vás to nemělo ani napadnout? Protože kdybyste tam to plus 1 nenapsali, tak by vám nevyšla zkouška. Tak a to je všechno. Mohli bychom ještě tohle rozložit pomocí vzorce, ale vzorec a na třetí plus b na třetí jsem ještě neprobíral, takže to zatím v tomhle videu necháme takhle. Hotovo. Je to dobře, podívám se na to. Jo, tohle dobře bude. Tak, jdeme na něco dalšího. Tohle se mi líbí. To už vypadá hezky, zajímavě. X na pátou plus x na čtvrtou minus 2x na třetí minus 2x na druhou plus x plus 1. Tak, zase máme podobný příklad jako tenhle ten. Řešit ho budeme tak, že z těch členů uděláme dvojice a budeme doufat, že když v každý té dvojici se nám podaří vytknout, takže pak všechny ty vytknutý členy budou mít něco společného a bude s tím něco udělat. Takže první dvojička je tahle, druhá dvojička je tahle a třetí je tahle, akorát tady musím doplnit plus. Tak, x na pátou a x na čtvrtou je jedna dvojice, méně 2x na třetí, méně 2x na druhou je druhá dvojice a x plus 1 je třetí dvojice. Takže v první dvojici vytknu, co se dá, tam se dá vytknout, že jo, x na čtvrtou. X na pátou děleno x na čtvrtou je x, x na čtvrtou děleno x na čtvrtou je 1. A to už je nadějný, protože tady to x plus 1 máme a tady už myslím, že kdo trošku umí počítat, tak už vidí, že to tam vyleze taky. Druhá dvojice, tam vytknu minus dvojku. Že jo, ale ještě, chyba, nevytknu jenom minus dvojku, ale můžu vytknout ještě x na druhou, protože tady mám x ve druhý, tady ve třetí vytýkáme nejmenší. Takže 2x na druhou, vytýkám s minusem, minus 2x na třetí děleno minus 2x na druhou je zase x a minus 2x na druhou děleno minus 2x na druhou je plus 1. No a plus, já tam cvičně napíšu tu jedničku, x plus 1.
Protože násobit jedničkou můžu cokoliv, kdykoliv. To není žádný problém. Tak, no a co s tím teďka? Už se nám to hezky docela zjednodušilo. Proč? Protože tady mám x plus 1, tady mám x plus 1, tady mám x plus 1. Takže to vytknu. A zbyde mi tam x na čtvrtou, minus 2x na druhou, plus 1. Tak a to se ještě dá, sice vzorce jsem neprobíral, ale tenhle je základní, takže já ho tam napíšu. Takhle. Je to tak, že jo. X na druhou, tohle je a na druhou, minus 2ab plus b na druhou, to je dost známý vzorec, takže ten si dovolím tady použít. Hold a na druhou, když si to napíšu, že to je a na druhou minus 2ab plus b na druhou, tak v našem případě ačko je x na druhou, bčko je plus 1. Takže x na druhou to celý na druhou x na čtvrtou, x na druhou krát minus 2 krát 1 je minus 2x na druhou a 1 krát 1 je 1. No a tohle je, že jo, tenhle ten vzorec rovná se a minus b, to c na druhou. Ale to jsem odbočil malinko, i když tenhle vzorec byste na střední škole už, si myslím, měli znát i v těchto trošku skrytějších podobách. Měl by vám prostě ťuknout, že to takhle, že to na ten vzorec vede. Protože tenhle ten vzorec spolu ještě s vzorcem pro plus 2ab a případně tohle, aby už to nechce psát, a na druhou minus b na druhou, tak je naprosto základní a měli byste to znát už ze základní školy. Tyhle tři vzorce jsou naprostý gro. Takže tohle ještě by se dalo napsat jako x plus 1, x minus 1, tohle taky. Takže výsledek by byl x plus 1 to celé na třetí, krát x minus 1 to celé na druhou. A to si myslím, že podle autorů knížky je dobře. Jo, tak co si ještě dáme? Něco. Jo, třeba tohle, poslední příkládek si dáme. Myslím, že už video je dlouhý tak akorát, takže jen příkládeček a zabalíme to. Protože myslím si, že i tak tohle je docela záhula. Už je to taková ta matematika střední školy, která potřebuje trošku ten dobrý nápad chytnout. Jo, tady je hodně mínusů, to si říká o průšvih, to si dáme. X na třetí minus x na druhou y minus x y na druhou plus y na třetí. Tak a zkusíme zase, rozdělíme si to na dvojce. Já bych to zkusil vzít tak, jak to je, takhle a takhle. Případně si pak ještě můžeme zkusit vzít tyhle dvě dvojice, vzhledem tomu myslím si, že nějaký čas máme. Takže teďka si to, když si teď nebo čísluju, takhle, tak teďka zkusím 1, 2 a 3, 4. Takže to se rovná, já si to čitelně označím, x na třetí minus x na druhou y plus minus x y na druhou plus y na třetí. Tak a jdeme vytýkat v každý té dvojice. Tady z téhle závorky můžu vytknout x na druhou, y nemůžu, to není tady, a x na třetí taky ne, protože to zase není tady. Takže zase rovná x na druhou, závorka, tady mi zbyde jedno x, a tady mi zbyde minus y, že jo? Je to tak, doufám. Docela mě chybí občas, když učím úpravu výrazu lidí, kteří mě kontrolujou, jo? Protože se to hrozně hodí. Tak. A tady z té druhé závorky vytknu y na druhou. A zbyde mi tam minus x. Plus y. A to se rovná. Tak, co s tím teďka můžu udělat? No, na oko tam stejnou závorku nemám, ale když se na to bedlivě podívám, tak ty závorky jsou vlastně jenom navzájem opačný. Takže já když z tý vytknu mínus a dám ho před to y na druhou, tak tam dostanu to, co potřebuji. Takže první člen opíšu, x na druhou závorka x minus y. A teďka z tý závorky já vytknu mínus, to se mi dostane před to y na druhou. Takže tam budu mít x minus y a to se rovná, teď už to x minus y můžu vytknout a zbyde mi tam x na druhou
minus y na druhou a to se rovná x minus y, x minus y, x plus y. Jo, vzoreček, základní. Ten bych se mu ještě neprobral v tomhle kurzu úpravy výrazu, tak ho budu používat. Tyhle tři ze základní školy budu používat, protože byste je opravdu znát měli. Tak, x minus y, x minus y, x plus y. Jo. A teď, jak jsem slíbil, zkusíme první a třetí dát k sobě. Takže rovná se x na třetí minus xy na druhou plus minus x na druhou y. Proč jsem to napsal to minus? To je občas prostě člověku já jako takové blbost ani neví proč. X na třetí minus xy na druhou, to je dobře. A teďka minus x na druhou y, tak, měl jsem to dobře. Minus x na druhou y plus y na třetí. A jdeme na to. Z první závorky vytknu x na druhou, takže mi tam zůstane vytknu jenom x, protože tam zůstanu x na druhou minus y na druhou, tak. A v druhé závorce vytknu jenom y. Takže mi tam zůstane minus x na druhou plus y na druhou. Tak. No a co s tímhle s tím? Tady mám zase na oko, ty závorky jsou různý. Ale když tady tý vytknu minus, tak dostanu tuhle. Takže jdeme na to. První opíšu. X na druhou minus y na druhou. A z druhý minus y. A už ty závorky narovnám. Takže když vytknu, tak vytknu to x na druhou minus y na druhou, že jo? A tady mi zbyde x a tady minus y. Takže vidíme, že ať jsme si ty členy seskupili, jak jsme chtěli, tak pokaždý to vedlo na stejný výsledek. Jenom myslím, že tady to bylo takový intuitivnější než to spodní. Ale je to na každém. Takže co z dnešního videa plyne, když máme vytknout v nějakým takovým složitějším výrazu, obvykle se ty členy snažíme dávat nějak do dvojic, vytknout v každý té dvojici zvlášť a budeme doufat, že nám tam vždycky vyleze něco společného, co pak bude vytknout zase. Byť je to celá závorka, to ničemu nevadí, protože vytýkat si můžeme čísla, můžeme proměny a dokonce i celý mnoho členy, jako v tomhle případě. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, prosím ohodnocení, pokud ne, tak taky, aby věděl co zlepšit. Mějte se pěkně, mějte se hezky, na viděnou, na shledanou a ahoj.